mám taky na závěr teda říct, že mi to bylo milý, že jsem tady byl, já opravdu normálně akci tohoto typu nedělám. Já mám strašně rád muziku jako takovou, strašně rád hraju, to žvanění až tak nemusím mít, ale bylo to fakt hezký a děkuju vám, že jsem strávil takhle hezký večer. Kdo tě zradí, když ne já.